Od 1. listopadu má naše město nově neuvolněného místostarostu, a to pana inženýra Hübnera. Navštívila jsem ho tedy s kamerou na zámku. Pane Hübnere, jaká je vlastně vaše funkce a náplní práce? Takže funkce se oficiálně jmenuje neuvolněný místostarosta. Zastupitelstvo města tomuhle neuvolněnému místostarostovi svěřilo jeden odbor, a to znamená metodicky vedu odbor výstavby a rozvoje města. To vedení města má v podstatě představu o tom, že ten místostarosta je persona, bych řekl, o level výš, než je radní pro investice. Připravují se velké investiční akce a měl by ten místostarosta mít v podstatě možnost to bezprostředně ovlivňovat. Teď už se nám to osvědčilo při jednáních s dodavatelem v ulici Sadova, kde přeci jenom když jednání nejenom vedoucí odboru, nejenom referenti, tak to jde docela hladce a podařilo se nám vyreklamovat tuto ulici ve 100%. Takže teď budete mít na starosti třeba kulturní dům? No, letos jsou to ty 4 veliké akce, to znamená ty nové kulturní dům, ten bych měl od začátku do konce, tam už probíhají ty práce. Bude to dopravní terminál, bude to cyklostezka kolem Kláštereckého potoka a bude to zasíťování v Ciboušově. Přechází Kláštereská kyselka z minulého roku a snad už konečně dobujeme ulici v Sadovou. A teď jste to všechno vyjmenoval, je toho moc. A ještě jste ředitelem zde na zámku. Není toho hodně? Jak to budete zvládat časově? Tak myslel jsem si, že to bude lehčejš. Teď už po 14 dnech vím, že je to doopravdy náročné, ale zaplať pánbu mám tady na zámku za těch 11 let vytvořený tým, na který se dá v podstatě přenést ty úkoly. Ve finále tu práci stejně musím zkontrolovat, protože všechno jde za ředitelem, ale je to o tom managementu času a o tom managementu toho pracovního týmu. Zvládnout se to dá, doufejme, že ty 3 roky, na který to ještě je, to zvládnu a potom se to vyhodnotí. A teď pro občany, aby vlastně věděli, kde vás najdou. Jestli tady na zámku, anebo jako neuvolněný místostarosta, máte vůbec kancelář na radnici? A tak na zámku mi najdou asi kdykoliv, protože tady i bydlí, mají na mě telefonní spojení furt to samý a mám vlastně 24 hodin zapnutý telefon, kvůli tomu, že máme hlídaný objekty a na radnici vědí děvčata na sekretariátu, že jsem tam v dispozici občanů každou středu. Tak já vám děkuju za informace a můžu se zeptat, vemete mě příště třeba do kulturního domu? Tak určitě, teď jsme ve fázi v kulturním domě, že stěhujeme to, co jsme tam přes 50 let stěhovali tam, tak teď ven, to znamená práce, bych řekl, bourací by měly začít v polovině března, tak to budeme sledovat, abyste viděli, jak se to vyvíjí. Tak dobrému. Tak jo, děkuju a mějte se hezky a hezký den. Naschledanou. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова